Chcípli bychom tam tak či tak, vole. Neměl jsem ani jeden náboj, takže bychom tam akorát chcípli s tebou, vole. A přeběhnout kvůli tobě, že kdybychom nepoužívali skútr, tak bychom chcípli všichni, vole, v tom sněhu. Já jsem neměl jiný výsledku, že nepoužít za mnou třeba něco. Se přijel, Hlavně, že je důležitý, že jsme tě tam nechali, že, vole, posrali jsme ti tím celou hru. No, jdeš píču už. Máš vymatlanou hlavu, protože jsi na půl cigán, tak drž hubu. Aby si streamovat ty odporné tanky. Když se to nechceš naučit kloudně, něco novýho. Já řeknu Danovi, že zapne tu elektřinu. Já mu to napíšu. Už se začítá, už se začítá. Ještě, ale to jsou ty lasery, kurva. Ne, to je tam počítač. A SZ? Na tom bílém, že jo? Co dělám? To? Na počítači. Jo, jo. Tady. Dané? No, No, ten počítaček je jakoby, no, běž nahoru, ne. Dole tam. Tady. Už otočil. Ne, zpátky. Tak, tady za touhle s touto, tady, na tom stolečku za tebou. Tak. Když zapneš elektřinu, nahoře musíš to zprovoznit, tak bys nás pak mohl objednat. Tak je toho. kdy funguje elektrika, ne? Ne, je vyplá. Ti to svítí tady červeno. Ne. Jo? Ti. Bliká červeno, když máš to takový. Do píče, vole. S těma sračkama, tím kolik jsem jich tady vymrdal. No, fakt škoda, vole. Ono se to vypne, insta. Chápeš? Pust mě. Rychle. Brejsam s tím. Kurva. Evacuation? Ale to on to... Že vole to objednalo? Akorát ono to teďka objedná někde na daleko, rantu. že? V té lokaci. Já tady musím ještě jednou vyfotit, vole. Ne, se zjevně. Photograph new experiment. No. To ještě nic No, když nejde. najdou ještě dva, tak nás může objednat. No, je buff. OJ!
Ty vole, pane. Co máš v roku? Mutně Máš brokovnici. se, jo, Dané. Chlapi? Ty máš brokovnici. Dané? Mutni se.